budeme ve 12. kapitole. Jo? Ta 12. kapitola začíná takým zase seznamem men, lidí, kteří se přestěhovali do Jeruzaléma, o tom mluvil minulý Jirka. Dneska budeme začínat 27. veršem. A zažili jsme toho celkem hodně, ne, s Nehemiášem. Když jsme byli, to první slovo bylo o tom, jak Nehemiáš seděl na hradě, v Susách, strašně daleko od svého rodného města, měl práci číšníka, obyčejnou práci, sloužil v hradě, dával, jeho práce obnášela to, že chodil za králem a dával mu víno, byl takový psluha, takový otrok. A my jsme viděli, jak Bůh se dotkl jeho srdce a řekl mu, Nehemiáš, já chci, abys šel do svého rodného města Jeruzaléma, aby ho znovu opravil, protože to je moje město a účel tohle města je, aby ukazovalo na mě. A to město leží v troskách. To je, ty hradby tam jsou stržený, nikdo tam nechce bydlet, v chrámu nikdo neuctívá. Já chci, abys tam ty šel, Nehemiáš.